Ahoj, vítám vás u dalšího videa, tak doufám, že se vám bude líbit. Tak, já mám na sobě takovouhle čelenku. Doufám, že ji tam vidíte. Jo, vidíte. Dobře. Mám na sobě normálně takovouhle čelenku. Já vím, vyberám z ní hrozně. Tak potřebuju pomoc, abyste mi pomohli vybrat nějakou čelenku. Tady tam mě vůbec nezajímá. Počkejte, dojde si pro ní, pořád jsem tady. Jsem tady, mám ji. Tak, jsem podala ty nepoužité, co nepotřebuje, jo? Jsem takhle na polštář, na to tam, super, a můžu se tady tam, tak. Tak, myslím, že tady těch ze srdíčkama, takhle mám srdíčka, tak mám takhle barevný, no a těch mám, mám čtyři, tak ale těch mám nejvíc vážně jako, tak jo, takže jako takováhle, jako normální čelenka, akorát tam má takový srdíčka, No, i ta žena. Fajn. Fajn, potom tady mám takovouhle růžovou. Jo, já tady mám celou ještě. Omlouvám se. Nevadí. Tak taky mám se srdíčkem taková, no, podobná barva. Růžová akorát. Ne? Ne. Super, díky. Teď mám takovouhle žlutou, krásnou žlutou, ne? To je stejná, tak se mi nelíbí. Mám takovouhle modrou, tak bych nemohla složit. Tak co? No, to je docela, že jo. Potom tady mám takhle jako ozdobný copánky. Takhle vidíte ozdobný copánek, tak to se podívám. Já mám před sebou ještě zrcadlo, tak se tam taky koukám. Ne. Tak úplně nejstrápný. A nebo mám taky takhle se špičákama. Tak to zkusím. Musí jít do školy. Tak asi trochu, že jo. Potom mám ještě takhle s kytičkou. No, potom mám jako tak. A to je všechno. Tam tři vrstvy. Tady, se, tady jsou takhle ty rozkvíky. Ty jsou takhle rozkládací a tady to vede a tady už to nejde rozdělit. No. A nebo tady mám potom takhle od sestřenice jsem dostala takhle s motýlkem. Aspoň tíka má. To je jako vážně nem, to jsem se ještě neskoušela nikdy. Jako tady mám ještě tady. Jsem tady nějak zamotala ta čelenka.
A my potrebujeme takhle. Tak. To se nosila dřív na pálení čarodějnic. Ale víc nosím teď. Mamka mi koupila s upírama, takže mám nad hlavou upíry. A teď to a mám ještě přelek berušky, tak to používám spíš na berušku. No jasně, že jo. A nebo na tu berušku mám ještě takovou článku, kde tady to budu mít překrytý a tady budu mít kytku. Taky pěkný to je. No nic. To je pěkná, moc pěkná. Takhle kytičky, jinak je celá černá. Se mi moc líbí tahle. Jo, tak, no tak, tahle, nebudu vás dál napínat. Ještě takhle, to taky určitě. No, to je mám na konci, to je další, jo. To mám tak na konci jako takovou kuličku. Tam to jede, tady se to taky může takhle. Ale pořád tady mám takhle diamantíky. Tak to je pěkno, pěkné. A nebo chcete, abych se stala princeznou nebo královnou? Jasně! Mám ty karíka. Chceš mrkvičku, než ji nastrouhám? Co je? Jo, chci. Omlouvám se, to byla babička. Tak, chvilku počkejte. Zatím sem dám, abyste si prohlídli ty vady, já tady nic nemám. Abyste si prohlídli tuhle kabel. Počkej, ten stále dojde. A nebo víte co? Nebudu vás zvonit a nic neuvidíte. Už jsem tady? Už jsem tady. Já mám makovičku. Já. Ještě já mám pouta. Pouta. Mám takhle. A ještě žiantíka uvažnila. Mašlička. Větiška. Další mašlička. Kytička. No a další už jsou taky ošklivější, jako jo, nebo ještě tady ta kytička má barevnýma, nebo jako se šroukou, ale ta ne. Nebo mám ještě takhle s kytkou, teda mašlí a se špitkama. Špitky. No a další jsou taky otravný, nudný,
Tohle je spíš pro moji ségru mladší. Takhle. Tak. Napište mi komentář, jaká se vám líbila. Tak. Jestli si je budete pamatovat. No. Tak mi napište komentář. A dejte mi like. A like. Palec nahoru. A jestli mi dáte dislike, tak mi dejte palec dolů. Tak jo, čau. Dejte mi like.